Ahoj Martine, posaďte se, dejte si něco dobrýho. Jinak teda přátelé, já tady vítám velmi naděného slovenského tenistu se svojí přítelkyní. Ještě před několika měsíci byl kolem místa 1300, teď je na 600 místě. Takže tradiční zvodní pořadu jako každý rok. Ústavu sociální péče pro mládež Kvasiny vítám na 19. ročníku turné přehazované mentálně postižených sportovců. A probereme si nějaké věci, které tady jsou. Tenhle rok teda bohužel jsme z nejnižší účastí, což je 9 týmů. Rychnov se oblásil před 2 dny, ostatní se v rámci transformace stěhovali a podobně, takže ještě do dneška řeší určitý věci, takže se nemohli zúčastnit. Nicméně, pravidla jsou stejná. Případně se mě zeptejte, ale dostali jste na to tiskopis a je na nástěnce, kdybyste se ho chtěli nastudovat. Ženy na 3 vítězný sety, jo, ne na 2, jak se hraje vždycky, 2-2, 0-2, 1, ale na 3 vítězný sety, tak snad si trošičku aspoň zahrajete. Pokud ano, tak nic nám nebrání slavnostně zahájit 19. roční turné mentálně postižených sportovců přehazované. A samozřejmě, kdyby nebyla paní ředitelkou VSP Kvasiny, tak ani tenhle turnaj není, takže musím logicky přidat úvodní slovo paní ředitelce Janě Maškové z VSP Kvasiny. Tak já děkuji za slovo. Já si myslím, že zase to tak není. Určitě to je za přispění převážně sponzorů, že vlastně tenhle turnaj se taky může pořádat a vlastně ty ceny a všechno tohle občerstvení v rámci toho přispěly. Jinak já vás tady opět po roce vítám. Děkuji vám za velikou účast, vlastně, když jste takhle k nám zase zavítali do našeho regionu. Dneska doufám, že nám sluníčko vykoukne během dne a že nám nebude pršet, aby se vám dobře hrálo. Jinak všichni tady vítám. Aby se vám všechno dařilo, žádný míče nepadaly, dobré rány na druhou stranu soupeřům, no a ty, co prohrajou, tak mají smůlu, ty, co vyhrajou, tak budou mít ceny, to je jasný, no. Takže přeju, ať se daří a sportu zdar!
my máme vodu. Také dovolte, abych přivítal vzácné hosty, kteří navštívili nás turné a určitě by si zasloužili od něj vždy potleskem. Takže vítám, tak až naše budoucí skrině, ale jak je to tak vedle pravice paní ředitelky je pan doktor senátor Miroslav Antl. Mladý na konci, jak už jsme přes den referovali, je mladý, nadějný slovenský tenista, který velmi rychle stoupá žebříčkem ATP nahoru a až bude oficiálně skončeno, tak si tady někde sedne, že ho poprosíme a bude mít speciální podpisové karty. Mnoho jich není, a tak neváhejte, nechte si podepsat a vyfotit se. Určitě až bude po ukončení, tak nespěchejte prosím, že čeká nás druhá ukázka práce vojenské policie a samozřejmě k neformálním rozhovorům je mám dispozici jistě pan senátor i pan Martin Blaško. Tak já bych poprosil pana doktora Miroslava Antla. Dobrý den všem, ahoj zase po roce a vlastně každoročně se tady vídáme. Jsem rád, že jste ve formě, že jste odvedli výkony, na které jste se připravovali. A platí tady, doufám, že bez zranění to proběhlo, platí tady to, že jste vyhráli všichni a já mám tu čest pak společně s Martinem a Saníčkou a s dalšími vám předat vaše ceny výhře. Rád vás uvidím kdykoliv do budoucna, vězte, že určitě rád takovéhle akce budu podporovat, protože organizátoři každoročně odvádějí skvělou práci. Já doufám, že jste byli v pohodě, je to tak? Tak ať jste i nadále. Ahoj, ahoj. Děkujeme pěkně za slovo. Jsou to druhýkrát, velmi se mi to velmi všechno páčilo. Vlastně velká poklona patří uspořádatelům tohoto turnaje a sponzorům, pane Flečerovi.
paní ředitelky turnaje. Velmi jsem rád, že jsem vás sestřetl pana senátora Miroslava Antla. Mějí velkou si do vás sestřetnout. Chcem bych vám všetkým velmi pogratulovat za super úspěchy. Tak to vlastně... Velmi se mi to páčilo strašně a vlastně děkujem tak, že jsem mohl vlastně prísť a že jsem mohl pozvaný na takovou akci. Určitě jako nikdo neodejde bez dortu, bez cen, takže na druhém místě se umístil Slavoj Skřivany. Gratuluju. Voda Slatiňany. Gratuluju. Veliká radost. Po zásluze, takže medaile na památku. Diplom a myslím si, že dorty vám prý chutnaly, takže máte osvědčené dorty. Tak si osladíte život. Umístili domácí atlety Kvasiny. Ale myslím si, že naši kluci mají ještě rezervy. Oni to dají do příště, že? Na ta první místa. Budou trénovat. Chci odkopat rezervy. Mají zkušené trenérky, které je podpořily, takže... Gratulujeme. Příští rok se budu těšit. Bylo to vidět. A musíte ještě nechstavit. No jako vždycky klub letce, takže veliká gratulace. Tam to teda jde, no. Já vidím, že se trénuje, že jo, tak jako vždycky. A kluci to mají maličko, to už jsou profíci prostě. Jo, ne, to mají na hřišti. Takže taky veliké gratulace. Tady už ani není co dodat, aby se zlepšovali nebo podobně. Tady už není ani kam jít, že jo. Už do nějaké profesionální ligy jedině. Už se zvyklí, takže ještě jednou gratulace. Tak a... Prosím, potlesk. Pak samozřejmě jeho věrný Miroslav Hofman, který je i zastupitelem města Rychnov nad Kněžnou. Tak. Předseda sociálního výboru Hradeckého kraje Otakar Kalenda. A poprosíme pana Kalendu, aby vzal diplom pro radního pana Lukáša. Děkuju. Děkuji.